Můj florbalový sen je být nejlepší na světě. Myslím si, že by to měl mít takhle každý. Můj florbalový sen je hrát dlouhodobě v zahraničí a být stálým členem florbalové české reprezentace. Domácí šampionát, tady v Česku, co bude, a angažmá asi v jiných soutěžích, zejména ve Skandinávii. Ten nejbližší je určitě mistrovství světa v České republice a do budoucna se prosadit někde v zahraničí. Můj florbalový sen je asi nyní dostat se na mistrovství světa a tam určitě získat medaily. To já nemám, já reaguju na hráče, který jsou přede mnou, takže nemám jako nějakou neoblíbenější. Moje neoblíbenější klička je asi stahovačka z forehandu do backhandu, nic složitýho. Pavel Daciuk, stahovačka backhandem. Neoblíbenější klička je určitě do backhandu. No a jakožto takový spíš defenzivnější obránce, moc nekličkuju, takže moje oblíbenou kličku nemám. Sportovní vzor mám asi Michael Jordan, který pro mě vlastně sice z jiného odvětví, ale pro mě jako velký vzor, ale jinak nemám vesměs. Spíš si beru od každého něco a snažím se z nich vzít to nejlepší. Sportovní vzor je pro mě určitě Jaromír Jágr. To, co dokázal a jak dlouho hrál hokej, je pro mě něco neskutečného. Nevím, nemám žádný vyloženě jeden. Tak můj sportovní vzor je určitě Alexander Ovečkin. Úplně asi nějaký extra sportovní vzor nemám, jenom možná takovou vítěznou chuť, jakou má Cristiano Ronaldo. To zase podle situace, takže samozřejmě každý chce vymístit šibenici, ale mi to jedno. Při nájezdu na jesle a při hře do šibenice. Spíš na nohu, ani jedno na nohu. Do šibenice. Jo, tak jak příčem? Ne, no, možná při nájezdu jsem něco chtěl říct, ale si nebudu odkrývat golmanům třeba nějakým potenciálním, co by to viděli, a jinak jako zastřelí asi spíš šíba, no. NHL. FIFA. Asi FIFA. NHL. FIFA.